Tohle umím, viď? Minule mu to padalo všechno do toho. A mě Vedle. jak otevírá tu ruku, že to začal dávat na přesný místo. Minule už bylo úplně na stejném místě v tom míči. To je ona. Přesná. Na hlavu. Teď o čem to zaplom do země? Vzpomeň si na ten okamžik to dřív, jak chceš. Jo, dřív než jsem si myslel, že je to ideální. To další skvělý příspěvek na YouTube. Má krásný zvuk. Co dostal do... Přesně jak říkáš, to je ono. To je to, co jsem nikdy neuměl, dát tomu ten zvuk, který to má. Vždycky jsem dělal takhle. Už tam neměl ten čas, aby šel do míč. Tam dám rameno. Jsem dělal na místě a jen jsem udělal takhle. Bylo nízko. Bylo nízko, ale vzal to pozdě. No, Proto to bylo nízko, protože Tak. bylo pozdě. A tohle potřebuju, no. Dej si to hodit, abych měl víc času. Moc před sebe. Hlavně předtím hrál spoza hlavy. Nedostal tam tu energii. Už začíná s tou smyčkou a když se mu povede hodit tu raketu za záda a vystřelit ji dopředu. Já už vím, proč ti to jde, Martine. Víš proč? Protože si tou levou nohou začal dělat, já furt přemýšlím, kdo to děláš a tohle to děláš na bowlingu. A to jsi dřív nedělal. Tak teď se ti povedla pravá ruka, ale levou si se úplně vykašlal na to, jak jsi říkal, že ten timing ti pomáhá si tam tu ruku Jo, držet. držet si, Něco no. dělá. Verdict zase dělá vždycky. Pomáhá